Takže ahoj, vítám vás u 10. Let's Playe. Tentokrát bude změna zase v něčem jiným. A tentokrát to bude zvuk. Bude to stereo. Mě uslyšíte jakoby z levýho repráčku a Melidana z pravýho repráčku. Bude to takový, budete si připadat, teda doufám, jestli budete připadat jakoby taženější do toho děje, nebo myslím, že to, doufám, že to bude lepší. Uvidíme. Je to pro zkoušku jeden díl, když se vám to líbit nebude, napište, my to dělat nebudeme. Ale myslím, že by to mohlo být zajímavý s tím. Jo, jo. Jo, takže já jdu pochytat víc oveček. Já jdu dělat ty dveře. Ta ovce mě nevidí, pojď. Jsi rozmnožil ovce nebo co? Ale je ta včera malá černá ovečka. Milujte se a mlužte se. Bože můj. Tím dostal jsem nejcpíky. A jasně, já jsem to tam měl. Ale teď jsem to trochu obrátil. Mis. To začali taky používat. To je jako školní láška, tak se trošku chytla. Ondřej Padělku ví, o čem mluvím. Hurá, železo. Jo, co budu dělat? Já se dneska chci zaměřit na farmaře nějaký pěstování zvířat. Trošku víc, aby jsme měli více rozvířátek a... A co budeš dělat? Ty Melidan to netuším. Já se ještě rozhodnu, co budu dělat. Ono se bude dneska rozhodovat. Ne, jo. Já jsem kratajon, já chcem postavit žebříky a místo toho jsem postavil stack a cool plotů. To se mi stává furt. Ale plot potřebuji, tak mi ho hoď. Ale plot, já potřebuji plot taky, ale já vyrobil hrozný žebřík. Nechceš žebříky? Nechci žebříky, potřebuji plot. Ty počkej, já si dokraftím, já ho kraftím právě. Thanks. Tak jo. Kolik ho potřebuješ řádově? Já už si dělám. Aha. Jo, ale co tam sebou tahle taky nemusí. Ups. Jo. Všechno jsem vypotřeboval. Teď potřebujem. No, nepotřebujem. Sakra, tady jsme trošku zapomněli. Východ. Oh. Jo, co jsem koukal na YouTube na tu devítku, tak to, že za prvý je to rozlišení, už je to Full HD a nejen HD. A jak je jiný ten poměr stran, tak je to mnohem hezčí, mnohem líp se na to kouká. A jo. Což dáte za pravdu, kdo to viděl. A kdo to neviděl, nekoukejte na to, je to fiasko. Viděli předtím. No, on ten minulej na celkem taky. Trošku jsme tam failnuli dost, brdě. Zkoušíme zdokonalovat, to bude lepší a lepší konec. Jo, ale když se podíváte na první díl od nás a na ty začátky, nebo jak jsem to pojmenoval, tak prostě jsme strašně trapný furt. Byl tam ale nějaký ptákoviny hrozný. A i to video vypadá příšerně. Během 10 dílů si myslím, že jsme se dostali celkem daleko. Ale jo. Tím se nechci nějak chvástat, to ne, ale... No, vlastně chci, jsem hrdej. Tebe ta hrdost kýpí. Já jsem pyšný, to hřích, asi umřu v pekle. Tak ať. Potřebuju spousta dřeva. Would need it. Jo, would need it. A potřebuju hlavně sekerky. Sekerky nemám. O, oh, tady. Přidám si dvě radši sekery. Ač to bude lítat třísky. Řízky. Melidan, kde máš ty mikrofon? Já? No. Jo, mám... A neříkej, že zapojený v počítači. Já mám zapojený na televizi. Že zníš jakoby hodně důnivě. Já vím, já furt. Já zkusím mluvit víc kontrastně.
To budeš znít jak retard. Já vím. Když budeš mluvit takhle. Ano. Tvoje mluv. Nevím. To zkusím nějak opravit. Ale teď moc nemůžu. Prej kámoš ve třídě. Hele, a řekni tomu Melidonovi, ať si vytáhne ten mikrofon z prdele. To mě dostalo. Tak hele, v prdeli ho nemám, takže je dobrý. Tomu řeknu. Jo, zkaž mu to. Zkaží mu jeho představu nechutnou. Mis. Bože. Ne, já to nesmím říkat, potom přestanu. Za dva měsíce už mis říkat nebudu, jak se podívám na tohle video a to bude za mě. Mis a já se budu nesnášet. Já se ti budu hrozně smát. No jo, sakra, bys to ještě neřekl. Abys to řekl a já se moc smát i tobě. OK. Já si pohraju s tím mikrofonem, zkusím aspoň pohrát se s ním a to, jak to bude dobře. Prohrabej se aspoň v tom defaultním Windowsovém nastavení toho mikrofonu, tam by to mohlo být trošku zmenšit basy a zvýšit výšky. Kontrast, ano, kontrast. Za chvilku hrajem 10 minut, ne vlastně nic minut. Tohle letí, milé děti. Vlastně jsme nic neudělal, milé děti. Milé děti. Sakra, já furt házím ty žebříky někam jinám. Teda ploty. Co ty ploty žebříkama? Já si nepoletuju. A furt. Říkal jsem, že plánujeme točit tohle stereo? Jo. Jo. Říkal jsi, ano. Co mi říkal? Jo. Mám hodně shoppingu a já nechci shoppingy. Chci shoppingy? Jsou k ničemu. Čemu by mi byly shoppingy? Hele. Ano? Máme creepera v baráčku, teď se dělám dovnitř. To je fajn. Dělej, co vej, idiote. O, bezva. Yeah. Zlákal jsem ho z baráčku, je to v pořádku. Jasně, tak radši bouchne na týhle farmě, já nemám meč. Já nemám meč. Máme tady moc tmů asi. Tak já tady otoršku. Je, yeah, zabil jsem ho. Je, yeah, on ho zabil. Oh, jsem zabil. Jsem zabil. Co říkal? Ne. Ty jsi říkal. Ty jsi říkal, že jsi tam nikam umístil. No, co jsem to teď sakryš? No jasně, udělám. Tohle není bezpečný. Já mám bezpečnostní opatření. Ohně dřeva? To je hnusný. To je hnusný. Tady byla bezpečnostní opatření, ale nevypadá z nás pěkně. Kde? Pojď nahoru, vylez nahoru, nad tím žebříkem. Tady že oni k nám mohli... Pojď ven, že oni k nám mohli přeskočit odsaď, tak jsem to tady trošku zaplotil. A aby se ten žebřík nedal odsaď, aby se ten plot nedal obejít, tak jsem ho prodloužil. Takže tohle bude taková teráska, jo? OK. Mohli bysme si udělat terásku. A nejdřív potřebujem rozbít tady ten plot. Ne, já ho tam dal schválně, protože teďkon to ty zombíci může takhle obejít. Ale uděláme terásku, zaplotíme to celý. OK. Já vím, jsem chytný. Jsem totiž chytný. A. Bych chtěl další blok. Blok? Blok mám. Sem? Jop. A ještě jeden. Ještě jeden sem, kvůli žebříku. Plot plotu. No a teď podívej ten blok. Aha. Ano.
To je moc hezké, co tady budeme pěstovat? Já bych tady nepěstoval nic teda. Já taky ne. Je to pěkně, to stačí. Jo, jinak, asi jste viděli, že jsem udělal jeden tutoriál do dolů a zpět s těma vozičkama. Mně se tutoriály ohromně hrozně zamlouvají. Ohromně se mi zamlouvají, jsem chtěl říct. Ohromně hrozně? Ohromně hrozně jsem řekl. Takže pište návrhy, pište třeba i, co vás Minecraft to trápí a se vám pokusím pomoct, protože ty tutoriály mi se to hrozně líbí. Se ohromně hrom moc zamlouvají. A rád bych je udělal víc, protože to je takový, když se kouknete k někomu na kanál a on tam má prostě rok starý videa, tak vás to asi moc bavit nebude. Ale když tam má nějaký šikovný tutoriál, rok starý, který furt funguje, tak to je zajímavý furt. Mě to baví a rád bych pro vás nějaký další tutoriál udělal. To všechno, takže když pište mi tam prosím vás, co vás tíží, co vás nadlehčuje. Co máte na srdci. A nepište helium. Co vás tíží a co vás nadlehčuje. Ale trošku tam bude taková otravná čára dole, jo. Aby se z ní nelek. Ježiš, já jsem se lek čáry, i když dole ještě nejsem. Je tady hlína. Jo, to je dobrý. Kde dole? Nic mě tady netíží, pohodě nic. Jo, to je škaredý. A, nebudem to řešit zatím. Ty nějak neřeš. A z druhé desetka vykopal spíš ten míč. A já jdu udělat to. Sirian mám jeden. Můžeme udělat portál do Netheru. A můžeme udělat enchant table. Ten bych chtěl já asi nejvíc. Jo, jo. Kolikrát tu máš? 16 a hodí se to na diamondový krumpáč. Jo, 16 jo. Jep. Sakra, proč se těžím? Proč se těžím? Zřejmě, když mám diamantovou lopatku. Vodu. Tak si ji jasně, jdeme vyrábět vodu. Kosmonauti na měsíci a musíme si vyrábět vodu. Už jsem ji vyrobil. Co vyrobil? Hele, tady je hlína, tak to prosím si nejtěž, tam je farma. Aha. Trošku divný, já vím. Dobrá tedy. Jo, jinak jak je tady ta velikánská šachta do toho dolů, tak možná časem, až bude hodně diamantů, tak bych to možná taky rád udělal jako v tom tutoriálu. Okej. Okay. Ale nevíš, kde jsme narazili na lávu? No. Já si pamatuju, že jsme ji někde měli, ale už vůbec nevím kde. Možná. Tady ne. Protože, nebo jsme ji neměli, ale kde bych pak vzal ten obsidian, co mám? To já nevím. Tady taky je. Jak já mám rád tu symetriku. Máme my vůbec vodu? Teda lávu? Nikde? Sakra, bych jsem to zpěděl. Sakra, já jsem to úplně zapomněl. Je takhle. Ne, ovce! Ne, ovce! Nechoď pryč! Ty blbá ovce! Ty jsi mi vypustil ovci? Kam chodíš ty ovce pitomá? A teď tady někdo buší na dveře, nevím kde. Jo, už vím, kde jsem vzal lávu. Tady. Ty, ovce tupá. Zalez tam. Nechci si tu knížku. Tady nemáš obilí? Co obilí? Nemám, truhle někde. Je tam, to vím, že tam je, ale nevím kde a kolik. Mami. Jo, oh, tamhle, parchant. Jsem si říkal, že někdo ťuká. Bit. On to nerozbije, Na easy to nerozbije. Tak já běžím. Hej. Kde seš, ovce? Pojď sem, mám pro tebe. Obilí. Mávko?
Je ta druhá. Nevíš, proč se budu do dolu tahám sapling? Jo. Protože můžu, a je to zadarmo. Ah, já jsem tři konverter. Pojď sem, ovce. Já ti potřebuji ovce. Ovce, pojď sem, pojďte sem ovce. To jsou blbý ovce. Pojď, pojď. Kam naháníš ovce? Do tvýho. To nemusíš, tak, můžem namnožit. Ovce. Navíc není ona noc? Melidan, není teďko noc? No jo, je. Takže to jenko pobíháš v noci. Je, šodý, šodý ovečky malý. Co to bylo? Šodý ovečky malý. Nechoďte za mnou. Kdyby někdo z vás věděl, co je to za jazyk, tak mi prosím vás napište do komentů. Tak klingonština. Klingonština. To ne. Ten četl, nebo slyšel, že klingonštinou play mluví plynule jen 7 lidí na zemi. Opravdu? Oh. Není to náhodou trošku zbytečný? Je to strašně zbytečný. Taky proto je 7 lidí. Ale to je strašný, to je i strašně těžká. Prej. Já osobně jsem to jako neskoušel, jo, ale... Prej, jo. Jo. Vygooglím si ho. Vygooglím si klingonštinu. To by mohli do Google překládat, že dáte překládání do klingonštiny. Jo, to by bylo dobrý. Do Google překladače. Představ si to písmo, jak oni mají jakoby dost pěkný, takový dekorat... dekorační. Tam máš nějaký ty špičatý pěkný věc, to by bylo hustý. Napsat tím domácí úkol. Slohovku tím vytisknout. No jasně. Tak namluvíme tak další díl. Jakože se do příštího dílu naučíme klingonsky a budeme to tady prezentovat v klingonštině. Jasný. Je pravda, že tenhle díl by ocenilo velice charakteristická skupina obyvatel. Těch 7, co to umí. Plus my dva. Tak budeme mít 7 dalších zlínutí, ale tam se to tak. Jo, a pak byste to mohli dát titulky k tomu, jo. No. Nebo bysme mohli dát do roušku ty malinký, ty lidi, jak ukazují tu znakovou řeč. A mohl by se tam dát animovaný Minecraftový panduláky, jak mávou jenom tu rukou. Jo, to by bylo dobrý. Já jsem dělal meč. Znaková řeč jako noha. Za chvilku máme 20 minut. Chtěl bych docela... OK. Sakra, už tam jdu. Ty ten portál bych mohl udělat, ale na tom není nic těžkýho, tohle mi bude snad stačit. My nemáme bambus, že? Bambus nemáme. Bambus lidi, říkáme mi. Já bych ho potřeboval na knížku. Nebo on už se nedělá z... Knížky už se nedělají z papíru. Dělaj. Teda papír už se nedělá z toho. Dělá. Knížek. Knížek. Jo, ale ty knížky tam to změnili. Tam už to není jako předtím 3 papíry nad sebe, ale musíš tam dát nějak papírku a kůži. Já už ale si nepamatuju, jak to je. Papír, kůže a něco musíš dát. No to bude složitý. OK, tak enchanting table nechám asi na příště, protože si to budu muset najít. Ale teďka udělám aspoň ten portál do Nedru. Už děláš portál do Nedru? Asi jdu na to. OK, mám... tak všichni na mě, potom se tam oba. OK. To bude jo, já myslím, že, hele, jestli to stihneme za 5 minut, tak tím bychom mohli skončit. Za 5 minut už máme končit. Jo, nevíš, kam ho mám postavit? Já možná vím. Uděláme ho do toho, do... tady tomu hlubinnému vrtu uděláme to. Já vylezu nahoru, já tam budu. O, někdo to tam pochoduje. Ježiš. Ups. Mis. Co? Co se stalo? Já jsem chtěl placenout to...
ten obsidian, ale místo toho jsem měl ruce křesalu, tak to vypadalo takhle. Lop. Stoj, stoj, stoj na místě! Voda, voda! Voda, dělej vodu! Dobrá voda. Ne, jaj. No, to nevadí. Kam ho dám, že bych ho dal sem na zeď? Já bych ho dal... já bych ho dal, počkej. Já bych dal sem takhle. Já podívám se, jestli tam nahoře nic není. A je, nahoře právě. Nic to je. A tak se... A nebo ho můžeme udělat tady po těch schodech, jak jsi udělal tu cestu dolů, tak tam někde. Ok, počkej, tak tady třeba. Tady. Děláme chod. Tak jo, udělej to tam do strany. Čip, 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 čip. Dělám, dělám, tak mi pomož, rychle. Pohyb, pohyb. Pohyb. Tak, tak. Ty to dělej do výšky, a to dělám do šířky. Ok. Počkej, tam už ne, dost, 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 to bude dvojková štířka, že jo? Ale železo. Bude to dělat podle železa. Ne, tam ne, do háje. Sleduj. To bude... Tady takhle. Aha, my tady máme vlastně problém s tím schodištěm ještě. A ne, to nevadí. No takhle, takhle to ne. Takže to bude tady na zemi, bude... Vlastně je vlastně před potiče, ať... Šel jsi do mě. Dělal jsem to, co chceš. Javaj! Sorry. Ty vrahu! Ty mě chceš zabít. Jak? Ty jsi prašil předtím do mě. Máš křesadlo? Jo, mám. Jo, ano, vím, že nemusím dělat rohy, ale já to mám rád. Tak jdem. Počkej, já si chci odložit itemy. Ok, já jdu taky odložit itemy. A vezmu si sebou jenom hodně koblů. Já si vezmu jenom obyčejný krumpář. Já si vezmu jenom kobl, abych mohl postavit nějakou bezpečnou věc. Nějakou budovu naši. Sakra, já to dávám dolů. Já jsem ten kobl radši odložil. A já nechci tvůj iron. Tak jo, přesadlo taky nechci. Jdeme na to. Počkej, tam budu. Za chvilku máme 25 minut. Bye bye. Já se radši vezmu přece jen krumpáč, aby jich ne, nevezmu. Jsi vzal krumpáč, i lopatu. Jdeme, pojď. Simulátor kocoviny. Chuj, to jsou lagy. Oh. Pan Gangnam Style. Sexy. Já jsem se hodil meč, já jsem idiot. Ještě na druhé straně, jak ti tak znám, viď? Jo. Ne, já to nechci říkat. Jdem na ně krumpáčem a... Zběž na koho chceš, já chci být nějaký příbytek tady bezpečný, proti ghostům. Ale nemám na to dveře. Ne. Aha, už vím. Gast? Nevím, nejspíš jo. Ty jsi říkal, že víš. Oh shit. Ah! Gast. Bez gas mask. Bez tas bez. Jeho hlas poznám. Je nepříjemný. Dělej, zastřeš to. Dělej. Já mám nápad. Dobo, kašláváme. Help me. Čím? To je lepší. Tady to vypadá i líp. Au. Já se do kousek rozhlídnou. OK, já už si pro ten meč. Ale já myslím, že už tam můžeš zůstat, protože my už jako bychom měli teďkon končit. Tak ne, jsem rozhlídnutí. Hej, ty jsi to zazdíl! Parchante, jak se dostanu domů? Čekat? Hej, já chci dovnitř, ne, pomoc! Dobře, to budu zmátit rukou, to bude na dlouho. OK. Tak já se ano, tak to počkej, kde seš? Venku, v nedru, budeš muset odemřít.
OK. No tak, mě se tady nelíbí. Já hned tam budu. Já tady mám ještě ten polívku. Na polívku kašle, když už máme končit stejná. Já vím, mám tady polívku. Pojď mi otevřít, pak to ukončíme. OK, budu to ti odemčít, hned to bude. Pojď mi odemčít. Počkej, čím? Jo, počkej, jo, tady máš krumpáč. Ne, on si mě všim, no nic. Baf. Baf. No jo, tak já se s váma asi loučím. Melidan a Jenky se s váma loučí. A těší se na vás u dalšího dílu. Čau. Tak, čau.